Děsné úniky druhé světové války. Operace Pedestal. Jednalo se o těžkými zbraněmi nejvíce vyzbrojený konvoj v historii. Mířil vstříc Hitlerovi a Mussolinimu v námořní bitvě, která mohla určit směr vývoje druhé světové války. Bylo to doslova a do písmene peklo. Nepřátelé se na ně valili ze všech stran. Množství škod, které způsobili, bylo děsivé. V jeho středu se nacházel nejmodernější americký tanker SS Ohio. Byl nejrychlejší na světě. Plul vstříc misi, která měla při posledním pokusu dopravit tolik potřebné palivo na obležený ostrov Malta. Když plameny šlehají výš, než je vrchol stožáru, znepokojí vás to. Ona i 50 válečných lodí jejího doprovodu bude čelit hodinu co hodinu útokům ze vzduchu i z moře ve snaze zachránit ostrovní pevnost. Její mise byla zásadní pro válečné úsilí spojenců. Pokud by selhala, Němci by ovládli Středozemní moře. Zmocnili se Afriky a odřízli tak Británii od jejího impéria. Pro Němce a Italy v roce 1942 byla kontrola Středozemního moře nezbytná pro obsazení severní Afriky. Více než rok bojoval německý generál Rommel s Brity v Libyi a Egyptě. Pro jeho bojující armádu byly životně důležité zásobovací lodě, které přivážely tanky přes Středozemní moře z Evropy. V jejich cestě však ležela Malta, malý ostrov dlouhý pouhých 20 kilometrů. Mohl být jen dalším z mnoha podobných ostrovů ve Středozemním moři, až na jeden drobný detail. Byla to osamocená britská základna. Jejím jediným úkolem bylo vysílat ponorky i letadla, která napadala Rommelovy zásobovací lodě. Svou úlohu plnil ostrov skvěle a stal se noční můrou osy pro její ambice v severní Africe. A tak jej Hitler s Mussolinim oblehli, aby vytěžili maximum z jeho naprosté izolace. Jeho nejbližší spojenci na Gibraltaru se nacházeli 1600 kilometrů na západ a stejně daleko i na východ v Alexandrii. Všude kolem se rozprostíralo nepřátelské území. Obléhání si vybíralo svou daň. Po celá léta bylo utrpení Malťanů enormní, dokonce i podle válečných měřítek. Měsíce bombardování, hladovění a strádání změnilo ostrov v naprosté trosky. Břišní tyfus byl běžným onemocněním a s desítkami tisíc zničených domů bylo mnoho lidí nuceno žít v jeskyních. Životně důležité zásoby sem mohly být dopraveny díky těžce ozbrojeným konvojům pouze po moři, které se nyní hemžilo nepřátelskými jednotkami na vrcholu svých sil. Ze základen osy na Sicílii a Korzice startovaly německé střemhlavé bombardéry a letouny nesoucí torpéda. Italské ponorky i torpédové čluny hlídkovaly nepřetržitě. Mussoliniho výkonné a velmi moderní námořnictvo bylo podporované zkušenými jednotkami Luftwaffe. Na druhé straně byly britské námořní síly značně přetížené a dno Středozemního moře bylo poseté vraky jejich konvojů, které síly osy zničily.
Churchill si však byl vědom toho, že Maltu nesmí ztratit. Tyto ztráty byly cenou, kterou musel zaplatit, aby udržel ostrov volný a bojeschopný a zabránil tak Hitlerovi i Mussolinimu v ovládnutí Středozemního moře. Po dva roky se královské námořnictvo snažilo zásobovat a udržet ostrov proti Italům a Němcům. Ti sílili, zatímco se pozice královského námořnictva ještě více oslabila se vstupem Japonska do války. Na Maltu bylo vysláno mnoho konvojů, ale bylo stále těžší a těžší dostat se tam. V květnu roku 1942 zažila Malta dosud největší bombardování ze strany Osy. Během jednoho měsíce bylo na ostrov sesláno přes 6 000 tun výbušnin. Během května do Londýna dorazily naléhavé zprávy od guvernéra ostrova. Tamní zásoby stačily pouze na 6 měsíců. Poté by populace ostrova čelila hladovění a s letadly na zemi bez paliva by se Malta musela vzdát. Za pečlivého utajení byla připravena další podpůrná operace. Byl to 21. konvoj a poslední svého druhu. Pod krycím názvem Operace Pedestal se skrýval dosud největší, nejlépe vyzbrojený a nejodhodlanější konvoj, který bude muset uspět. Churchill byl odhodlaný použít všechny dostupné prostředky. Bylo to buď všechno nebo nic. Pokud by se konvoj nedostal do svého cíle, ostrov by příliš dlouho neodolal. Aby dokázala zastavit Rommela, potřebovala Malta palivo pro své stíhačky a ponorky. Hodně paliva. Zoufalí Malťané potřebovali jídlo a základní potřeby. Nejdůležitější však byl petrolej a nafta. Bylo zapotřebí nalézt elitní supertanker, který by udržel ostrovní Spitfirey ve vzduchu a nepřátele v pozoru. Bude muset mít dostatečnou kapacitu na to, aby obrátil vývoj války jedinou masivní dodávkou paliva a bude muset být velmi rychlý. Takovou lodí byla SS Ohio. Nenacházela se však v britské obchodní flotile, nýbrž v Americe. Domovině největších ropných tankerů na světě. Byla již držitelkou rychlostního rekordu a s výtlakem 9000 tun a délkou přes 150 metrů byla největším ropným tankerem své doby. Mohla přepravit až 20 000 tun paliva, což stačilo na to, aby Malta dokázala vzdorovat několik měsíců. Z klidných stojatých vod amerického východního pobřeží vyplula do Glasgow, kde měla být připravena na svou roli, která přepíše dějiny. Z nákladní lodi v dobách míru se má stát tajnou zbraní v boji o Středomoří. Nyní bude vyzbrojena a vybavena do nejtužších bojů jakéhokoliv námořního konfliktu. Její paluby byly obsazeny protiletadlovými kanóny, její boky opancéřovány, aby vydržely zásah torpédem. Loď byla připravena na poslední vzdor Malty tak, jako žádný jiný ropný tanker předtím. Na palubu jako posádka navíc přibyli armádní, záložní i námořní střelci. Spousta dalších lidí a spousta dalších zbraní. Udělali vše, co bylo v jejich silách, aby zajistili, že vydrží zkoušku ohněm. To se nakonec ukázalo být jen dobře.
Člověk, který se stal nejvíce nenáviděnou postavou historie. Ale jak se stal z osamělého člověka bez práce krutý diktátor obdivovaný miliony lidí? O čem vypovídá řeč jeho těla? V čem spočívala sugestivní síla jeho slovních projevů? Dostaneme se mu pod kůži, abychom odhalili člověka ukrytého v netvorovi. Hitler. Ve všední dny na Spektru. Oni dva jsou největší. Ve věčném sváru. Posedlí. Nerozluční. Největší spory párů. Tváří v tvář. Ve všední dny na Spektru. Naše nízké ceny vás překvapí. Nově jsme zlevnili 1000 produktů. Například Vitana rýže 8 sáčků jen za 38,90. Byla přesně podle mého gusta. Střevní problémy mohou narušit celý váš den. Jednejte rychle. Imodium Rapid se rozpouští na jazyku a přináší rychlou úlevu. Imodium Rapid. Okamžitá pomoc při průjmu bez zapíjení. Dej dostanu tvýho tátu. Nikdy! Teď a Ferda by ho dostal. Ne, táta je hrdina. Zakřičí a Ferda uteče. A co kdyby něco chytnul? Anakondu. A nebo ho klepne Pepka. Kdo je Pepka? Nevím, ale strejdu klepla. A kdyby přišla zubatá? Taky dá rovnátka. V dětských očích jsou hrdinové nesmrtelní. Flexi pro jistotu. A nyní získáte o 60 000 víc v případě vážných nemocí. Jsou tak těžké, bolí mě, natékají a ty křečové žíly, co mi může pomoct? My používáme lék Lioton. Nyní novinka, velké balení za výhodnou cenu. Bleskový týden Opel. 100% německá kvalita, nyní již za 75% ceny. Jen od 22. do 27. května. Nezmeškejte bleskový týden Opel. Již brzy. Jejím majitelem byl anglický obchodní námořník, který neměl zkušenosti s námořními bitvami. 39-letý kapitán Dudley Mason byl spíše zvyklý na řízení ropných tankerů na mírových námořních trasách. Nyní však bude muset jeden z nich vzít na 1600 kilometrů dlouhou plavbu na nejnebezpečnějším moři na světě. Byl to úkol, který by ho proslavil. Kapitán se rozhodl převzít velení na Ohio právě při této operaci. Byl to velmi zkušený muž a jak se později ukázalo, byl i velmi tvrdý a houževnatý. Zkrátka ideální volba. Spolu s Ohio poplují jedny z nejlepších obchodních lodí v britských vodách. Vytvoří tak seznam jmen, které se zapíší do historie. Port Chalmers, Empire Hope, Glenorchy a Brisbane Star. Každá byla vyzbrojena těžkými protiletadlovými kanóny a vystužena. Poté byly lodě naloženy palivem a municí, potravinami, léky a trochou luxusu, čokoládou, cigaretami i poštou. Jakmile byla obří obchodní armáda čítající 14 plavidel připravena, odplula do Gibraltaru, aby se setkala s největším ozbrojeným námořním doprovodem, který kdy byl sestaven. 59 válečných lodí z celého světa připlulo bojovat, mezi nimi i dvě bitevní lodě, 4 letadlové lodi, 7 lehkých křižníků a 34 torpédoborců. Do prvního týdne v srpnu bylo na operaci Pedestal převeleno na 23 000 mužů.
Stejně jako Královské námořnictvo a RAF, se námořníci britského obchodního loďstva, kteří nikdy nebyli cvičeni v boji, budou nasazeni do čela té nejtěžší a nejnebezpečnější operace. K britské posádce na palubě Ohio se řadil i 18-letý pomocník Alan Shaw. O účelu operace neměl ani tušení až do doby, než se rozjela na plné obrátky. Avšak při pohledu na masivní námořní loďstvo sestavené na obranu jeho lodi, na nebezpečí ani nepomyslel. Když jsme viděli velikost našeho doprovodu, nemohl podle nás nastat jakýkoliv problém. Plulo s námi asi 3x nebo 4x více lodí, než bylo našich v konvoji. Když sebou máte 2 velké bitevní lodě a 4 letadlové, nikdo vám nemůže ublížit. Chloubou flotily byla HMS Eagle, která byla veteránem z Indického oceánu a Středozemního moře. S pověstí ničitele italské námořní dopravy a jejich mnoha konvojů, to byla impozantní síla, která stála na jejich straně. Vedle Eagle a dalších 2 letadlových lodí plula ještě jedna, HMS Furious. Jejím jediným úkolem bylo odeslat na Maltu 38 Spitfireů jako letecké podpory konvoje, jakmile bude v dosahu ostrova. Nástrahy, kterým konvoj bude čelit, jsou dobře známy oběma stranám. Byly to odvěcí nepřátelé a trasa se nerovnala ničemu menšímu než střelnici. Nepřátelské síly se rozkládaly na všech stranách. Jedinou nadějí armady tedy byla rychlost, odolnost a čirá vychytralost, protože mocnosti osy se je budou snažit dostat ze všech stran, z vrchu i ze spoda. A i kdyby spojené síly německých a italských bombardérů, ponorek i torpédových člunů selhaly, Mussolini stále mohl povolat velké zbraně své Regia Marina, ultramoderní válečnou flotilu, která mohla konvoj zasadit poslední smrtící úder. Velitelé konvoje věděli, že bude zapotřebí všech zbraní, které mají k dispozici, aby měli šanci dostat SS Ohio až na Maltu. Den první. V úterý 11. srpna dostala operace Pedestal zelenou a konvoj vyrazil vstříc nikoli bitvě, ale nádhernému letnímu Středomoří. Na okamžik se rozhostila prázdninová nálada, zdánlivě vzdálená od válečné Evropy. Ted Fawcett byl mladý námořní důstojník a dělostřelecký specialista na zbrusu novém torpédoborci HMS Bremen. Jako mnoho z jeho kolegů se i on odvážil doufat, že možnosti hrozby nepřátel byly nadhodnocené. Vypluli jsme za nádherného slunečného počasí. Moře bylo klidné a my pokračovali v cestě po 2 dny. Bylo to prostě úžasné. Nic se nedělo. Myslel jsem, že budeme mít krásnou, bezstarostnou plavbu tam a zase zpátky. Šel jsem na hlídku, odkroutil si šichtu u kormidla, pak v pohotovosti a pak roznášel a podával ostatním, co bylo třeba. Bylo to jako každá jiná plavba. První den jsme navíc měli nádherné počasí. Válka však nebyla daleko. Zatímco muži operace Pedestal obdivovali počasí, nepřítel hluboko pod nimi se připravoval k smrtícímu útoku. Osamělá ponorka neodhalena proplouvala chladnými hlubinami a pečlivě pozorovala konvoj. Postupně se přibližovala. Manévrovala s neuvěřitelnou přesností. A po 1 hodině odpolední zaútočila. Čtyři výbuchy.
A my viděli jen sloupce vody tříštící se o eagle. Operace Pedestal byla sotva v plném proudu a Eagle, chlouba flotily a nejsilnější ochránce konvoje byl zasažen. Začínala se převracet a z dálky jste mohli vidět, jak všechna letadla a vybavení sklouzávala do vody. Čtyři torpéda se zavrtala do této velké letadlové lodi, která ose způsobila obrovské škody. 260 mužů zahynulo a 12 letadel bylo ztraceno. Samozřejmě si uvědomujete, že je na lodi spousta mužů, kteří tam jsou doslova uvězněni. Nemají žádnou možnost, jak se dostat ven a přežít. Na pevnině můžete vidět rozbité tanky, nabouraná letadla a těla ležící všude kolem. Válka na moři je velmi odlišná. Jakmile se potopí loď, hladina se nad ní uzavře a je po všem. Bylo to děsivé. Byla to předzvěst toho, co se pravděpodobně stane a všechny nás to okamžitě probralo ze snu, že se nejedná o prázdninovou plavbu. Tehdy začaly potíže. Chlouba flotily byla nyní zničena a rozpoutala se bitva. Eagle byla sice ztracena, ale Ohio spolu s 13 sesterskými loděmi plula dosud nedotčena plnou parou vpřed v sevřené formaci vstříc noci. Všude kolem 58 nejlepších britských námořních plavidel, jež se ježili výzbrojí, se rozdmíchalo pátrání po mořských minách a začaly klást hloubkové nálože pro ničení ponorek. Den druhý. Při rozbřesku 12. srpna začaly posádky konvoje nepřetržitě pozorovat hladinu moře kvůli neustálé hrozbě útoku. Chtěli také pomstít Eagle. Nebudou muset čekat dlouho. Jejich další kontakt však nebude přicházet z moře, ale z nebe nad nimi. Dělostřelci na všech 72 lodích se okamžitě připravili. Na HMS Bremen sloužil mladý střelec Reginald Coker. Bylo mu pouhých 22 let, když viděl, jak rok předtím Němci potopili HMS Hood. Horlivý chtěl nyní ukázat Luftwaffe, co dokáže britský konvoj. Palba, která se rozpoutala nad konvojem, byla... Myslím, že lidé z RAF by řekli, že se po vybuchujících projektilech dalo chodit. Žádná z lodí nebyla poškozena. A útok se podařilo docela snadno odrazit. Byl to však samozřejmě první útok. V polovině dopoledne ukázal Pedestal svou sílu. 120 německých a italských letadel bylo snadno zahnáno. Pýcha spolu s opatrným sebevědomím se šířila konvojem. Během několika hodin se však objevila další hrozba. Italská ponorka překonala obranu konvoje bez povšimnutí a potichu se zaměřila na dva nejcennější křižníky námořní eskorty.
HMS Cairo a HMS Nigeria byly speciálně vybaveny radarem dlouhého dosahu a výkonnými komunikačními prostředky, aby dokázali zaznamenat a včas zabránit leteckým útokům OSI. Nyní však jediná salva torpéd způsobila více škod, než dokázaly ponorky za celou dobu jejího provozu. První i druhé torpédo zaměřené na křižníky je zasáhly. Obě lodi byly okamžitě vyřazeny z boje. Bylo toho však ještě více. Třetí a čtvrté torpédo pokračovalo do řad konvoje a hledala si své cíle. A tentokrát nebude ušetřena ani SS Ohio. Torpédo nás zasáhlo první. Pocítili jsme velkou ránu, jako bychom do něčeho narazili. Pak se rozhořel požár. Díra o velikosti 10 metrů čtverečních byla proražena do boku Ohio. Plameny rozstavily zadní nádrže naložené petrolejem na spodních palubách. Vypukl požár. Loď čelila prvnímu opravdovému útoku. Ještě neuplynulo ani 24 hodin od zahájení mise. Měla to být smrtelná rána, ale kapitán lodi Ohio Dudley Mason ukázal, jak chladný dokáže být pod palbou. Odolal pokušení opustit loď a počkal, až do podpalubí vnikající mořská voda uhasí plameny. Následně nařídil hasící jednotce, aby dokončila práci. Útok však z hlav posádky definitivně vyhnal iluzi o tom, jak dobře je Ohio chráněna a že se není třeba ničeho obávat. Jakmile plameny šlehají výš, než je špička stožáru, je to lehce znepokojující. Motory se zastavily. Na chvilku se zastavilo vlastně úplně všechno. Pak, když nastal klid, šlehali všude plameny. Podařilo se nám nahodit motor. Přišli jsme o navigaci a i gyroskop byl vychýlený. Požár byl sice uhašen, ale kormidlo Ohio bylo zničeno. Tato velká loď se začala vychylovat z kurzu a směřovala do cesty sousedním lodím. Tak se vyhnula kolizi. Konvoj se nyní potácel ve zmatku. Posádky se snažily udržet kázeň a směr. Bylo nezbytné udržet tempo a těsnou obranu. Jakoby vycítili příležitost, vrhli se síly OSI do dalšího útoku. Přihnali se italské i německé bombardéry. Nechvalně střemhlavé bombardéry Junkers 87 Stuka dovedně využili zmatku flotily a snadno potopili 3 obchodní lodě. Lodě Empire Hope a Glenn Ferguson se okamžitě potopily, zatímco Brisbane Star zůstala ochromená. Den třetí. Jak se posádky lodí operace Pedestal snažily udržet pořádek a vše pod kontrolou, vpluli vstříc třetí noci a zároveň do nejnebezpečnější části své cesty. Silně bráněné úžiny mezi Sicílií a Tuniskem zvané Sicilský průliv otestuje Masona a jeho muže na hranice jejich možností. Bylo to později večer. Tu noc byla intenzita útoků skutečně děsivá. OSA sem soustředila své ponorky, rychlé čluny a samozřejmě i bombardéry, aby se s naší flotilou vypořádali jednou provždy. Škody, které způsobili, byly obrovské. Jak OSA stále více svírala kleště, Italové vypustili svou dosud nejúčinnější zbraň. Torpédové rychlé čluny.
Rychlé, malé a nenápadné napadaly lodě pedestalu po celou noc stylem vystřel a uteč. Snažili se potopit lodě, které již zachvátily plameny. Viděli jsme, jak celou oblohu zakryly mohutné exploze lodi. S nákladem munice, benzínu a oleje. Prostě zmizela v jednom obrovském výbuchu. Nechápali jsme, jak takové peklo může někdo přežít. Během noci torpéda zasáhla další 4 obchodní lodě. Některé se potopily i hned, jiné schořely a nedali se dál použít. Z lodí operace Pedestal se staly trosky a do rozbřesku torpéda dokončila svou zkázu. Z konvoje zůstal pouhý zlomek jeho původní velikosti. Byla to strašná chvíle. Viděli jsme, jak se počet plavidel velké flotily konvoje i doprovodu drasticky snížil. Následující ráno z celé té obrovské flotily zbývaly pouze 4 obchodní lodě, hrstka torpédoborců a jen několik málo plavidel konvoje. Spíše chaoticky směřoval na Maltu, která byla ještě stále na míle daleko. Avšak i přes obrovské ztráty a škody kolem ní Ohio stále plula dál. Mocnosti osy napjaly veškeré síly, aby ji zničili co nejdříve. Německé letectvo odteď ještě zintenzivnilo své útoky. Smrtonosné štuky i další bombardéry se snášely nad tanker. Zamířili a vyslali svůj smrtící náklad předtím, než začali zase nabírat výšku. Mohli jste je pozorovat, jak se v dálce řadí do fronty. Pak se přiřítili jako smečka která vás chce roztrhat na kusy. Bylo to ohlušující. Všechny torpédoborce a obchodní lodě zahájili palbu z kanónů. Nebylo nic slyšet. Úplně jsme ohluchli. Na Ohio pršely bomby ze 60 náletů. Některé těsně minuly a jen poškodili plátování tankeru. Jiný však naplnil její příď vodou. Poškozený letoun poskakoval po vlnách tak, že narazil do boku lodi. Jeho křídla skončila na palubách Ohio. Pak se stalo něco nemyslitelného. Německý bombardér se zřítil přímo na palubu tankeru. Jedno letadlo přistálo na přídi. V podstatě jen zčeřilo vodu. Další štuka přistála na hlavní palubě. Všechno jsme jen hodili přes palubu a pokračovali dál. Člověk, který se stal nejvíce nenáviděnou postavou historie. Ale jak se stal z osamělého člověka bez práce krutý diktátor obdivovaný miliony lidí? O čem vypovídá řeč jeho těla? V čem spočívala sugestivní síla jeho slovních projevů? Dostaneme se mu pod kůži, abychom odhalili člověka ukrytého v netvorovi. Hitler. Ve všední dny na Spektru. Oni dva jsou největší. Ve věčném sváru. Posedlí. Nerozluční.
Největší spory párů. Tváří v tvář. Ve všední dny na Spektru. Nikdy předtím jsme nepociťovali neklid a nebezpečí ve světě natolik, jako je tomu dnes. Přitom čísla ukazují opak. Možná to zní neuvěřitelně, ale žijeme v nejmírovějších dobách. Násilí v historii lidstva. V sobotu a v neděli na Spektru. Jsou tak těžké, bolí mě, natékají a ty křečové žíly, co mi může pomoct? My používáme lék Lioton. Nyní novinka, velké balení za výhodnou cenu. Naše nízké ceny vás překvapí. Nově jsme zlevnili 1000 produktů. Například Ritter Sport, více druhů jen za 24,90. Byla přesně podle mého gusta. V životě jsou věci, na kterých skutečně záleží. Malé věci, velké věci, krásné chvíle a vzpomínky, které sdílíte se svými nejbližšími. Chceme vám pomoci tyto okamžiky uchovat a starat se i o přátele, které máte nejraději. Chceme, aby vaše jídlo bylo vždy skvělé a suroviny vždy čerstvé. Pro všechno, na čem vám skutečně záleží. Miele. Imbesse. Střevní problémy mohou narušit celý váš den. Jednejte rychle. Imodium Rapid se rozpouští na jazyku a přináší rychlou úlevu. Imodium Rapid. Okamžitá pomoc při průjmu bez zapíjení. Teď dostanu tvýho tátu. Nikdy! Teďka Ferda by ho dostal. Ne, táta je hrdina. Zakřičí a Ferda uteče. A co kdyby něco chytnul? Anakondu. A nebo ho klepne Pepka. Kdo je Pepka? Nevím, ale strejdu klepla. A kdyby přišla zubatá? Taky dá rovnátka. V dětských očích jsou hrdinové nesmrtelní. Flexi pro jistotu. A nyní získáte o 60 000 víc v případě vážných nemocí. Místo zdlouhavého vyhledávání a zbytečného utrácení vám Trivago pomůže najít ideální hotel za tu nejlepší cenu. Jděte na Trivago a napište, kam chcete jet. Dvěma kliknutími vyberte datum příjezdu a odjezdu. A hledejte. Můžete snadno porovnat všechny hotely, které odpovídají vašim kritériím. A najít pokoj, který pro vás bude ideální. Můžete si tak být jistí, že s Trivagem najdete svůj ideální hotel za tu nejlepší cenu. Hotel Trivago. Nakonec vybuchly dvě obří nálože v moři a doslova vyzvedly obří tanker z vody. Muselo to být strašlivé, protože nadzvedli celou loď z vody. Úplně se otřásla. Představte si, jak ty bomby musely být blízko, když jdete po palubě a najednou jste nohama ve vzduchu. Bomby sice tanker nepotopily, avšak způsobily jeho kritické poškození. Síla výbuchu uhasila rozpálené kotle a zastavila pohyb lodi. Ohio se sice vznášela na vodě, ale nemohla sehnout. Neměla se jak pohnout dopředu a stala se tak nehybným terčem zmítajícím se na vlnách. Její poslání bylo zdánlivě odsouzeno k nezdaru. A opravdu, Mussolini v tu chvíli vyslal do boje své moderní loďstvo, smrtící Regia Marina. Na jeho přímý rozkaz pluli bitevní lodě, křižníky i torpédoborce rovnou ke konvoji, aby jej dorazili a sklidili tak uznání za to, že poslali lodě operace Pedestal ke dnu. S tím, jak pohasly poslední paprsky zapadajícího slunce, svitla posádce konvoje jiskřička naděje. Malta,
Zoufalý ostrov, jež konvoj přispěchal zachránit, může nabídnout jen nepatrnou pomoc svým obleženým zachráncům v podobě zdecimované letky bombardérů Wellington s dlouhým doletem. Vzhledem k nečekaně nepříznivému vývoji situace vyslali velitelé operace Pedestal nouzové volání vicemaršálovi na Maltě. Byl to zoufalý počin. I kdyby Malťané dokázali připravit letku včas, museli počítat s tím, že Mussoliniho válečné lodě bude ze vzduchu krýt Luftwaffe. I přesto to byl jediný možný způsob, jak odvrátit hrozící katastrofu. S nesmírným nasazením se RAF na Maltě uchýlilo ke lsti. Bombardéry Wellington dostali rozkaz doletět nad přibližující se italskou flotilu a začít ji bombardovat. Současně měli vypustit světlice a zavolat rádiem určeným pro odposlech neexistující letku amerických bombardérů Liberator. Italům to znělo tak, že je na cestě masivní spojenecký svaz, jenž má zničit Mussoliniho ceněnou Regia Marina, kterou nyní nechrání Luftwaffe. Během několika hodin k překvapení velitelů operace Pedestal i RAF na Maltě italská flotila náhle změnila směr. Vzdálila se od konvoje a zamířila zpět do přístavu. Nařídil to sám Il Duce. Operace Pedestal tak stále měla šanci na úspěch. Oklamali Mussoliniho, aby vyslal svou flotilu, aby nás zničila. RAF ho znovu oklamala zprávou, že mají k dispozici letku těžkých bombardérů, která by zničila jeho flotilu. Není však příliš mnoho času na oslavy. Italové možná neměli chuť bojovat, za to Němci by rádi viděli Ohio na dně Středozemního moře. Během několika hodin se znovu objevila Luftwaffe, aby konvoj dorazila. Lodě znovu zachvátilo intenzivní bombardování. Když do vody vedle Ohio dopadla 500-kilová puma, rozlomil se její kýl na dvě části. Každou jinou loď by to okamžitě potopilo. I když tanker útok přestál, jeho integrita byla narušena. Měla již nefunkční motory, nyní však byla velmi vážně oslabena a rozpadala se. Bylo jen otázkou času, kdy se úplně rozlomí a potopí se. Mason, majitel a kapitán Ohio, s velkou nechutí nařídil mužům opustit loď. Bylo to pro jejich bezpečí. Zatímco se vznášela na vlnách, stále existovala naděje, že by mohla být nějak zachráněna. Na Maltu zbývalo ještě asi 150 kilometrů. Nezáleželo teď na ničem jiném, než udržet tanker v pohybu. Jediným řešením nyní bylo Ohio táhnout. Avšak tato zdánlivě jednoduchá operace nebyla možná z jednoho prostého důvodu. Nebyla schopná plout dopředu, protože jak nás zasáhla ta velká bomba, zaseklo se kormidlo. Celou dobu jsme se točili dokola. Když se nás snažili táhnout, Ohio stáčela torpédoborec k sobě, takže jsme se pohybovali v kruzích.
Konvoj operace Pedestal byl teď nesmírně zranitelný tím, jak se zbylé posádky ze všech sil snažili vrátit Ohio zpět do hry. Německé bombardéry se znovu objevily s perfektním načasováním, aby znovu zabíjeli. Tam, kde italská flotila selhala, Němci si svou kořist nenechají utéct. Čeká je však nepříjemný šok. Pedestal tentokrát utrží jen drobné šrámy, protože se již nachází v doletu Spitfireů z Malty. Letka 38 strojů, která sem před několika dny dorazila díky HMS Furious, může nyní připomenout Luftwaffe, že Středomoří stále ještě nemá pod kontrolou. Zmučiteli konvoje v dohledu se s hřevem objevili na obzoru a začali je postupně napadat. Jak svítalo, posádky konvoje pozorovali probíhající bitvu nad nimi, která držela německé útočníky v úctivé vzdálenosti. Podpořena Spitfirey se posádka vrátila zpět na Ohio a chopila se zbraní. Stříleli do vzduchu z tolika kanónů, z kolika šlo. Díky dobrovolníkům z ostatních lodí se tanker vrátil zpátky do hry a pomáhal, jak se dalo. I přes obrovskou statečnost posádky nebylo možné ignorovat děsivou realitu. V útrobách lodi odhadoval kapitán Mason její šance. Nevypadalo to vůbec dobře. Její záď byla poškozená a trup nalomený. Ohio byla na pokraji rozpadu. Mason svým důstojníkům sdělil, že se loď během 12 hodin rozpadne bez ohledu na aktivitu nepřátel. Existovala jistá pravděpodobnost, že se rozlomí a potopí na dohled od Malty. Měli méně než den, než se loď potopí. Námořníci se stovkami let zkušeností si lámali hlavu nad tím, jak dostat Ohio do přístavu na Maltě včas. Nakonec vsadili na nápad, kterému by se ještě před několika hodinami vysmáli. Nakonec přišli starší důstojníci s návrhem, že dají Bainesovu nápadu šanci. Náš kapitán Baines navrhl připoutat naši loď k Ohio a použít nás jako plováky. Jednalo se o dost složitou operaci, když uvážím, kolik tam bylo lan a drátů. Byl to nesmírně neobvyklý návrh. Postavit improvizovaný trimaran na otevřeném moři tím, že svážete dohromady potápějící se ropný tanker a dva torpédoborce. Nezbývalo jim nic jiného, než to risknout. A tak byly dva torpédoborce HMS Bremen a HMS Penn připoutány každý k jednomu boku zasažené Ohio. Podpírali ji a pomalu tlačili dopředu se svými relativně lehkými motory. Mučivě pomalu se trio belhalo k Maltě, zatímco poslední minuty tankeru ubíhaly. Odteď to byl už jen závod s časem. Jak konvoj postupoval, objevily se za soumraku na horizontu mlhavé tvary. Byly to útesy na Maltě. Posádek konvoje se zmocňovala únava. Někteří muži nespali už téměř týden. Mnoho z nich jedlo jen pár sušenek.
přežívají jen na adrenalinu. Všichni jsme byli k smrti unavení. Muži mezi sebou mluvili jen šeptem. Moře bylo mrtvolně klidné. Bylo slyšet vlnky, jak narážejí o trup lodi. Slyšeli jsme i vrzání napínaných lan. Z můstku přicházely tlumené rozkazy. Té noci plné hvězd se rozhostilo strašidelné ticho. Tu poslední noc jsem měl zrovna hlídku. Najednou jsem u můstku zahlédl starého kamaráda. Podal jsem mu ruku a řekl: Bože, neviděl jsem tě roky. Ukázalo se, že to byl reflektor. V té době jsme už trpěli halucinacemi. Bylo to docela běžné. Během několika hodin již bylo matně vidět ústí přístavu. Ohio však ještě muselo překonat nejsložitější úsek cesty. Nebezpečí tentokrát nehrozilo od Němců, ale od jejich vlastních lidí. Spoutaná trojce plavidel si musela najít svou cestu hustým minovým polem, které chránilo maltský přístav. Ohio pouze s pohonem obou torpédoborců po stranách se musela centimetr po centimetru nasměrovat do úzkého kanálu, lemovaného smrtonosnými minami, do nich stačilo jen ťuknout a vybuchly. Sebemenší zaváhání ve tmě by poničený zbytek pedestalu vyhodilo do vzduchu. Neustále měli problémy udržet ji rovně. Přetočila se jim bokem k minovým polím. Je tam jen omezený prostor. A k tím polem musíte ještě proplout. Ještě předtím, než jsme se dostali do přístavu, se jim ji podařilo otočit zpátky. Samozřejmě, že jsme byli rádi, že jsme dorazili. Jedna po druhé se přeživší lodě konvoje vylahaly do přístavu. Port Chalmers, Brisbane Star a HMS Rye, která na palubě vezla posádky, jež byly po dobu 6 dní i nocí bez přestávky napadány. Nakonec ještě SS Ohio, HMS Penn a HMS Bremen po jejich bocích. To, co znamenalo Maltu, byli zčernalí lidé sedící na troskách svých domů. Fandili nám. Uvědomovali si stejně jako Němci, že Ohio byla v celé operaci klíčová. Tisíce lidí nám mávali a povzbuzovali nás. Hrála i hudba. Bylo to nádherné uvítání. Byli jsme nesmírně vděční, že jsme se tam dostali. Bombardovali je roky, my jsme nebezpečí čelili jen 3 nebo 4 dny. Nádherné uvítání nám připravili. Asi si dokážete představit, jak se cítí mladý muž, když ho takhle vítají. Není pochyb o tom, že to byl jeden z nejkrásnějších zážitků v mém životě. Neuvěřitelně se nám ulevilo. SS Ohio dorazila na Maltu neporušená. Drahocenný náklad paliva pro Spitfirey a ponorky byl bezpečně dopraven do přístavu. Ani teď si však posádka nemohla odpočinout. Bylo nutné bez prodlení přečerpat tisíce tun drahocenného paliva z křehké lodi, než se potopí. Svázali jsme ji. Pak jsme ji opustili a přenechali přístavním dělníkům. Začali přečerpávat olej a ztratili ho jen velmi málo.
Podařilo se jí vyložit zbytek nákladu předtím, než dosedla na dno přístavu. Všechny paluby se rozlomily a i její záď byla poškozená. Po jednom z nejtěsnějších úniků dosáhla operace Pedestal svého cíle a Malta nyní mohla pokračovat ve své práci. S obnovenými zásobami nafty a petroleje mohly její ponorky i letadla pokračovat v narušování zásobování německého generála Rommela, dokud se jeho postup v severní Africe zcela nezastavil. Malta samotná nebyla nikdy dobyta. Tohle byl rozhodující zlom v operacích ve Středozemním moři. Pokud bychom bývali selhali, Malta by se do 14 dnů musela vzdát. Neexistovala by pak žádná základna, odkud by se dali napadat italské a německé zásobovací konvoje do severní Afriky. Rommel by tak dostával tolik posil, kolik by potřeboval. Válka by se tak možná protáhla o další 2 roky. Možná by se dalo říci, že operace Pedestal byla jedním z klíčových mezníků války. Majitel Ohio Dudley Mason se vrátil do Londýna, kde byl vyznamenán křížem svatého Jiří. Pokud jde o Ohio loď, která se odmítla potopit, odmítala dál. Během hodin, kdy z ní vykládali zásoby, se potopila jen o pár centimetrů. Poté byla převezena k odpočinku na mělkém dně do svého domovského přístavu. Zůstala tam a poskytovala vynikající služby jako sklad a kasárna i dlouho po válce, kdy byla svoboda Malty dávno zajištěna. Nechtěli jsme ji opustit. Mysleli jsme si, že se na její palubě vrátíme domů. Bylo to pro nás zklamání, protože to byla dobrá loď. Skvělá loď. A když zbraně už dávno utichly, byla potopena v hlubokých vodách Malty, místa posledního odpočinku lodi, která pomohla udržet nezávislost ostrova.